Jsme na vrcholku Veliká Klekovača. Šílený vítr.
Tak skúsime jeť na hrad Mostar. Grad Mostar. Grad Guberača. Tam je grad Mostar. No Mostar je mesto. No a grad Mostar tam píšou. Grad Mostar. To je hrad Mostar. A tá cesta vede tady těma tím brutálním stoupáním nahoru mezi hory. Ale cesta tam je. Cesta tam je nějaká nespevněná, spevněná. Spevněná. Jsme to vyjeli, teda aspoň zatím. Máme pak pokračovat takhle nahoru. Jdem se tady podívat, má tady být nějaká pevnost. Nebo hradby, nebo něco. Jsou teda ty kraje dost utrhaný. Tady teda hodně. To může být i docela nebezpečný. Tady se to vyvalilo všude. Ta pevnost. Pevnost nad Mostarem. Prohrnuje. To je vidět, no, to je to zával. No, tak to taky nebezpečný. Jsme skoro nahoře, tady byla věž. A tam s těma cestičkama jsme vyjeli sem nahoru. Už je vidět opevnění.
velký. Naházal jsem ti tam kameny, tak můžeš. A tady u toho kamenu pozor, tady jsem naházel šutry, tady byla obrovská jáma. Ke mně. A rovnej. Brzdi. Hrneš to. Thank you.
Tak vypni to, no, neutrál vypnout. Věčné pyramidy.